Dobrý den, kolegyně a kolegové. Vítám vás na přednášce z teorie práva na téma Právní řád České republiky. Pojem právní řád zahrnuje systém pramenů práva, které jsou platné v určitém státě anebo v rámci mezinárodního práva, včetně regionálního práva mezinárodního, kam patří právo Evropské unie. Pokud jde o právní řád České republiky, patří do kontinentálního systému práva, jak o tom ještě budeme hovořit, a tudíž se jedná o takzvané psané prameny práva. Tím se rozumí prameny práva vytvářené záměrně, kdy pravidla chování v nich vyjádřená právní normy vznikají v cíleném normotvorném procesu. Jsou to především právní předpisy a dále v posledních letech také mezinárodní smlouvy, popřípadě další normativní právní smlouvy. Pro úplnost připomínám z hlediska obecného výkladu o pramenech práva, z těch základních pramenů práva, tedy se nejedná o právní obyčeje, vznikající spontánně, a právní precedenty, které jsou dnes nejčastěji výsledkem soudní rozhodovací činnosti, jedná se tedy o soudní precedenty. V právním řádu České republiky je omezení dané ústavou, které stanoví, že soudy a jednotliví soudci jsou při rozhodování vázaní zákony a mezinárodními smlouvami, které jsou součástí právního řádu, a soudci ústavního soudu jsou vázáni ústavním pořádkem České republiky. To vytváří bariéru, limit pro naplnění jednoho z těch dvou základních znaků soudního precedentu, znaku originality, kdy precedenty jsou vytvářeny z nepsaných pramenů, argumentací, spravedlností, rozumností, určitou i účelností a tak dále. A vytvářejí vlastně pak první rozhodnutí, které se stává závazným pro podobné případy. V České republice tedy v tomto smyslu lze hovořit o kvaziprecedenčním působení jak vysokých soudů České republiky, ústavního soudu, nejvyššího soudu, nejvyššího správního soudu a popřípadě i dalších vysokých soudů, a také potom soudů v rámci mezinárodního práva a práva Evropské unie. Toto kvaziprecedenční působení ovšem je založeno v zásadě na konstantnosti judikatury, která představuje prvek dotváření právních norem a v tomto smyslu není originálním pramenem práva. Je tedy zřejmé, že právní řád, to je systém pramenů práva České republiky, je založen především na právních předpisech, které jsou určitým způsobem hierarchicky uspořádány. Tato myšlenka a její prosazení jsou spojovány často s normativní právní teorií, která působila období před první světovou válkou a zejména mezi první a druhou světovou válkou. A jejímž nejvýznamnějším představitelem byl rakouský právní teoretik Hans Kelsen. Měla významnou oporu v obdobné škole také na brněnské právnické fakultě v tomto meziválečném období, spojovaná s jménem Františka Vejra, ale i dalších představitelů normativní právní teorie.
Je třeba říci, že tato teorie šla dále než tradiční právní pozitivismus v tom, že prameny práva nespojovala jenom se znakem obecnosti právních norem, které jsou obsaženy v těchto pramenech práva, ale zabývala se stejně i prameny pro rozhodování, které považujeme standardně jako vnitřní předpisy, nebo považovala za prameny práva i smlouvy, případně individuální právní akty, jak o tom budeme hovořit v příštím semestru. To bylo spojeno s tím, že normativní právní teorie budovala koncepci právních norem nikoli jen na prvku obecnosti jako jednoho z důležitých znaků, a tudíž ten koncept hierarchické struktury právních pramenů byl širší. Nicméně je třeba připomenout, že skutečně tato hierarchická struktura vycházející z určitého základního ohniska právního řádu má dodnes inspirativní vliv na úvahy a také na praktické důsledky potom konstrukce právních řádů, a to nejenom ve středoevropském prostoru, ale v širším měřítku kontinentálního právního systému, ačkoliv to pojetí nebývá aplikováno bez dalšího a zejména v posledních desetiletích je modifikováno vlivem mezinárodního práva a práva Evropské unie. To nakonec uvidíme na dalším výkladu. Podstatné je, že v současnosti nejde již hovořit o jednom ohnisku normativním, ze kterého se odvozuje celý právní řád. Je zde více vlivů a v tomto směru dochází k určité konkurenci mezi prameny práva. Já jsem už uvedl, že významnou součástí právního řádu České republiky v současnosti jsou mezinárodní smlouvy. Jsou to ale i na základě mezinárodních smluv přijímané sekundární právní předpisy Evropské unie, které vstupují významně také do právního řádu. A je tedy zřejmé, že přes snahu o určitou koordinaci, jak o tom budeme hovořit zejména potom v příští přednášce o tvorbě práva v České republice, nemůže být právní řád České republiky důsledně harmonizován a že dochází k určitému tlaku na modifikaci hierarchického pojetí právních předpisů. Toto hierarchické pojetí se projevuje v principu právní síly, o kterém jsem již hovořil, a tento princip právní síly je dán z pozicí příslušného právního předpisu v jejich soustavě, v jejich systému. Nejvyšší právní síla je v tomto směru přiznána ústavě, ať už by se jednalo o ústavu v monolegálním smyslu, což je samozřejmě výhodnější, dá se říci kodifikovanou ústavu nebo jeden ústavní dokument, a nebo o ústavu polilegální, což je náš případ. A to do jisté míry dá se říci už historicky, kdy úsilí o stabilní monolegální ústavní úpravu se ukázovalo vždy jako dočasné, pokud nebylo už od začátku takto vytvářeno polilegálně. Dále potom je to úroveň zákonná. Na této úrovni potom mohou vedle zákonů působit další prameny práva, jak o tom budu hovořit. Úroveň podzákonná, právní předpisy, které jsou přijímány
orgány exekutivního typu a které také se velmi často, nevždy, vyznačují tím, že jsou předpisy odvozenými od předpisů primárních zákonů a konečně na nejnižší úrovni, ale v rámci tedy podzákonných právních předpisů, již předpisy regionální nebo lokální, které nemají celostátní působnost. Pokud jde tedy o konkrétní úpravu v rámci právního řádu České republiky. Jak jsem uvedl, nejvyšší právní sílu mají součásti takzvaného ústavního pořádku České republiky. Pojem ústavní pořádek byl zaveden platnou ústavou, a to původně jenom ve dvou článcích, článku 3. a článku 112. Ústavy České republiky, to jest ústavního zákona číslo 1 z roku 1993 sbírky, a byl vlastně přijat až těsně před finalizací přípravy ústavy začátkem prosince 1992, kdy se dospělo k politické dohodě představitelů politických stran zastoupených v tehdejší České národní radě, která posléze ústavu přijala, že Listina základních práv a svobod, která tehdy platila jako ústavní zákon Federálního shromáždění České a Slovenské federativní republiky a byla vyhlášena společně s uvozovacím ústavním zákonem pod číslem 23 v roce 1991 sbírky, zůstane samostatnou částí, nově tedy vytvářeného ústavního pořádku České republiky, samostatným ústavním dokumentem. Rozhodnutí o této otázce podrobněji je rozebíráno v ústavním právu, ale z hlediska právního řádu má dva důsledky. Jednak, že je zde dokument ústavně právní povahy, který není nejenom součástí ústavy, ale není ani formálně ústavním zákonem. Je to vlastně určitá novinka. A konečně druhý důsledek spočívá v tom, že na základě této duality se rozhodlo, že bude vhodné ponechat mimo vlastní ústavu i některé další ústavní zákony a nechat i do budoucna otevřený prostor pro to, aby docházelo ke změnám a doplňování ústavy ústavními zákony a tím vlastně se dospělo právě k tomuto názvu ústavní pořádek České republiky. Ten pojem úplně šťastný není, protože z hlediska terminologického zažité terminologie právní doktríny by měl být použit spíše pojem ústavní řád České republiky. Připustme, že se jedná o synonyma z hlediska obecného jazyka, řád a pořádek, ale z hlediska právní terminologie vytvářené od 19. století je třeba říci, že to synonyma nejsou. Pojem pořádek, který postupně spíše vyšel z užívání, v tom původním smyslu vyjadřoval výsledek působení práva, výsledek právní regulace, vytvoření určitého pořádku vztahů ve státě, kdežto tady se tím rozumí soustava ústavních pramenů práva, a tudíž vhodnější by byl pojem ústavní řád České republiky. Je to ale jeden z příkladů, o kterém také obecněji budeme hovořit.
v souvislosti s problematikou právního jazyka a právní terminologie, kdy zákonodárce, v daném případě přímo ústavodárce, má rozhodující pozici z hlediska terminologického a jeho rozhodnutí, je-li tedy zařazeno do ústavy nebo i běžného zákona, je závazné. Tento pojem, jak jsem řekl, původně byl použit jenom ve dvou článcích a souvisel právě s tím rozhodnutím převzít listinu základních práv a svobod v původním znění, a to provedl článek 3. ústavy, který stanovil, že součástí ústavního pořádku České republiky je listina základních práv a svobod, a potom se to objevuje ve výčtovém článku 112, který vymezuje součástí ústavního pořádku. K tomu se hned dostaneme. Je třeba říci, že tady došlo i k určitému nedorozumění, protože na základě tohoto rozhodnutí provedeného Českou národní radou byla listina základních práv a svobod usnesením předsednictva České národní rady znovu vyhlášena, takzvaně republikována, pod číslem 2 v roce 1993, stalo se tak ke konci roku 1992, ale symbolicky vlastně ve stejné částce sbírky zákonů nově založené samostatné České republiky je pod číslem 1 vyhlášena Ústava České republiky a pod číslem 2 text listiny základních práv a svobod, již bez uvedeného uvozujícího ústavního zákona 23 z roku 1991 sbírky, který částečně byl obsahově převzat do ústavy. Listina základních práv a svobod nebyla přitom vyhlášena jako ústavní zákon, jak tomu bylo původně v roce 1991 v rámci federace, ale jako součást ústavního pořádku, a to usnesení předsednictva České národní rady říká, že se vyhlašuje listina základních práv a svobod jako součást ústavního pořádku České republiky. A tady to klíčové slovo vyhlašuje vlastně nebylo dostatečně akceptováno a často se objevuje v citacích, že listina je vlastně usnesení předsednictva České národní rady pod číslem 2/1993 sbírky. To je samozřejmě zcela nesprávné a zavádějící, protože to usnesení nebylo rozhodnutím o inkorporaci listiny do ústavního pořádku, ale jenom o té republikaci, tak aby spolu s ústavou tyto dva základní ústavní dokumenty byly v jedné částce sbírky zákonů. Pokud jde o listinu základních práv a svobod, vznikla logicky diskuze o její právní povaze, chcete-li také o její právní síle. Ty názory je možné samozřejmě zjistit v odborné literatuře, byla k tomu i konference vědecká, a ty názory se sice rozešly od jednoho extrému, dá se říci, že listina vlastně nemá žádnou právní závaznost a je to dokument, který není pramenem práva, až po druhý extrém, že naopak listina vyjadřuje v plném rozsahu podstatné náležitosti demokratického právního státu podle článku 9 ústavy a v tomto smyslu je také nezměnitelná, takže nemůže být už nijak vlastně její obsah měněn ani rozvíjen. Ale poměrně záhy, též i v judikatuře ústavního soudu,
se ustálilo, že Listina základních práv a svobod je samostatným pramenem práva s právní silou ústavního zákona, může být tedy měněna a doplňována ústavními zákony, ale z hlediska základních principů, na kterých je postavené, které jsou vyjádřeny zejména v hlavě první listiny, je nezměnitelná. To odpovídá vlastně i dikci článku prvního ústavy, která zdůrazňuje, že mimo jiné, že Česká republika je demokratický právní stát založený na úctě k právům a svobodám člověka a občana. Zase v podrobnostech tady odkazují na výklady v ústavním právu, které budou následovat. Je tedy zřejmé, že základními součástmi ústavního pořádku České republiky jsou tedy vlastní ústava, která i zavedla tento pojem, a Listina základních práv a svobod. Dalšími součástmi, které vyplývají z článku 112, jsou potom ústavní zákony, kterými se mění a doplňuje ústava, a je třeba říci i ostatní ústavní zákony, pokud by byly měněny, jsou na stejné úrovni a mají stejnou právní sílu. Je z toho zřejmé, že pojem ústavní pořádek není uzavřený, ale otevřený systém základních ústavních dokumentů. Dále potom součástí ústavního pořádku jsou také ústavní zákony o státních hranicích, které byly historicky přijímány, a je jich celkem 6, respektive 9, protože v době federace státní hranice mohly být měněny jenom se souhlasem Národní rady příslušné republiky, takže vždy vlastně se přijímaly 2 ústavní zákony v takových případech. A tento princip platí, nebo tato norma, přesně řečeno, platí i v současnosti, to je státní hranice mohou být měněny pouze ústavním zákonem, vedle samozřejmě příslušné mezinárodní smlouvy, která je uzavřena mezi příslušnými státy. A konečně poslední 5. částí jsou ústavní zákony takzvaně recepční. Je to ústavní zákon číslo 4 z roku 1993, sbírky o opatřeních souvisejících se zánikem České a Slovenské federativní republiky, který přijala Česká národní rada v reakci na federální ústavní zákon o zániku České a Slovenské federativní republiky koncem roku 1992 a na něj navazující ústavní zákon číslo 29 1993 sbírky o některých dalších opatřeních souvisejících se zánikem České a Slovenské federativní republiky. Tyto 2 ústavní zákony zase podrobněji budete probírat v rámci studia ústavního práva, ale z hlediska výkladu o právním řádu České republiky je důležité si uvědomit, že zde byl stanoven princip univerzální sukcese, že Česká republika v zásadě vstoupila do všech mezinárodních závazků zaniklé federace s výjimkou těch, které se týkají výlučně území, na kterém je vykonávána svrchovaná moc Slovenské republiky, a také převzala všechny federální zákony a další právní předpisy, pokud nebyly výslovně derogovány, výslovně zrušeny, a samozřejmě v dalším běhu času pak dochází k derogacím a novelizacím těchto federálních právních předpisů. Znamená to tedy, že právní řád České republiky v tomto
okamžiku, to je tomu 1. lednu 1993, kdy vzniká samostatná Česká republika, vzniká z části, a to dá se říct výrazně menší části, již existujícího právního řádu České republiky v rámci federace a z větší části, protože většina zákonů a dalších právních předpisů byla federálních, je převzata z federálního právního řádu a platí, dokud není zrušena předepsaným způsobem. Takže i dnes samozřejmě se setkáme se zákony, popřípadě jinými právními předpisy, které byly přijaty a vyhlášeny v době federace, anebo ještě před federalizací, to znamená obecně řečeno v době československého státu. Tento ústavní zákon o opatřeních souvisejících se zánikem ČSFR také vyloučil použití jinak používaných argumentačních postupů při kolizi právních pramenů, to jest zásady lex posterior nebo lex specialis, pokud se jedná o předpisy stejné právní síly, a stanovil výslovně, že tedy přednost má úprava česká před federální, pokud dojde ke kolizi. Čili mají-li tyto předpisy stejnou právní sílu, jedná se třeba o dva zákony, jeden převzatý z federálního právního řádu a druhý tedy už v českém právu vytvořený, jedná se zejména o období konce federace, kdy dá se říci i záměrně byly přijímány některé zákony v České národní radě, které nebyly v souladu s federálními zákony. Má přednost tedy ten předpis České republiky, má-li tedy stejnou právní sílu před federálním a nepoužije se tedy ani před aplikace tedy toho pravidla zvláštního předpisu, ani pozdějšího předpisu. Ústavní pořádek České republiky tedy představuje soustavu řady ústavních dokumentů, mezi nimiž není již diference z hlediska právní síly. Jistě fakticky největší význam mají vlastní ústava a listina základních práv a svobod. Ale například aktuální situace již druhého nouzového stavu ukazuje na to, že i jiné součásti ústavního pořádku mohou ovlivňovat aplikaci používání například listiny základních práv a svobod, anebo i ustanovení samotné ústavy. Mám na mysli konkrétně, ještě o tom budu hovořit, pozici vlády z hlediska rozhodnutí o vyhlášení nouzového stavu a možnosti dané ústavním zákonem o bezpečnosti České republiky omezit i některá základní práva daná listinou základních práv a svobod v období nouzového stavu. Dá se tedy říci, že nemůžeme hierarchizovat tyto ústavní předpisy mezi sebou z hlediska formálního hlediska. Specifickou roli hraje, jak jsem již připomněl, článek 9 ústavy, který říká, že podstatné náležitosti demokratického právního státu jsou nezměnitelné a také, že interpretace právních norem nemůže vést ke zrušení nebo ohrožení demokratického charakteru státu. Tyto dvě ustanovení
se formálně netýkají pramenů práva, ale mají do pramenů práva dopad, protože ten odstavec 2. článku 9 obecně vymezuje, že některá ustanovení, která jsou vyjádřena v ústavě, v listině, popřípadě i v jiných ústavních dokumentech, vyjadřují podstatné a tedy nezměnitelné náležitosti demokratického právního státu, aniž by bylo formálně specifikováno, o která se jedná. A dále, o tom se mluví méně, omezuje rozhodovací činnost všech soudů i jiných orgánů, včetně ústavního soudu, aby šetřili demokratický charakter státu. To znamená, že nemohou svým výkladem nejenom tedy zrušit, ale ani ohrozit jeho demokratický charakter, nahradit tedy jednak rozhodování demokratických ústavních orgánů a jednak tedy provádět interpretaci listiny základních práv a svobod a jiných pramenů v rozporu právě s těmi základními principy, na kterých je listina vytvořena. Ústavní soud ve 2 svých nálezech zasáhl do ústavního pořádku. Opět v detailech bude se to rozebírat v ústavním právu, ale pro úplnost je na místě připomenout oba tyto nálezy. První z nich v roce 2001 reagoval na poměrně rozsáhlou novelu ústavy v souvislosti s přípravou na vstup do Evropské unie. A v této souvislosti došlo také k tomu, že bylo změněno ustanovení ústavy, podle něhož ústavní soud je při svém rozhodování vázán ústavními zákony a mezinárodními smlouvami o lidských právech a základních svobodách. Tady došlo ke změně, která se projevila v použití pojmu ústavní pořádek, který, jak jsem uvedl, původně se objevuje jenom ve 2 článcích a je vcelku logicky použit pojem ústavní pořádek, to je, že ústavní soud je vázán ústavním pořádkem při svém rozhodování. Z toho celkem zjevně plyne, že možnost zásahu do ústavního pořádku nálezem ústavního soudu je sama o sobě velmi problematická, diskutabilní, zda tedy nejde o jednání ultra vires nad rámec pravomocí ústavního soudu. Ústavní soud tady vlastně rozšířil pojem ústavní pořádek a argumentuje proto, že jednou daná úroveň ochrany základních práv nemůže být snížena, kterou viděl právě ve vypuštění závaznosti mezinárodních smluv o lidských právech pro ústavní soud. Ten postup do jisté míry lze pochopit, protože samozřejmě existuje řada mezinárodních smluv, ať už obecné povahy nebo speciálních, které jsou závazné pro Českou republiku a které upravují problematiku lidských práv. Je samozřejmě možné konstatovat, že Listina základních práv a svobod Česká z řady těchto mezinárodních smluv vycházela, ale jednak docházelo k dalším kodifikacím, zejména ve speciálních oblastech, ale jednak i
přijímání doplňkových protokolů a vývoji koncepce lidských práv. Je třeba ovšem říci, že ta takzvaná euronovela ústavy, účinná od roku 2002, ta neeliminovala tyto mezinárodní smlouvy z právního řádu, ale stanovila, že nemají speciální právní sílu a právní význam, nýbrž stanovila, že mají stejnou právní sílu jako zákony. A to v relaci i k jiným mezinárodním smlouvám, kterými je vázána Česká republika. Vznikla tedy otázka, zda některé mezinárodní smlouvy skutečně mají sílu ústavních zákonů nebo nikoli. Vedle toho formálního hlediska, to jest, je to ústavodárce, kdo vymezuje, co je součástí ústavního pořádku a nikoli ústavní soud, je zde i věcný argument, který určitou část argumentace ústavního soudu zpochybňuje, totiž, že současně byla touto novelou zavedena možnost přezkumu mezinárodních smluv před jejich ratifikací z hlediska souladu s ústavním pořádkem České republiky. Tato předběžná kontrola ústavnosti mezinárodních smluv by se v důsledku rozhodnutí ústavního soudu pak týkala i těch mezinárodních smluv, které by podle něj byly součástí ústavního pořádku. V tomto směru by bylo problematické, možná někdy absurdní, aby se posuzovaly všechny nebo mezinárodní smlouva, která má být ratifikována nově se všemi mezinárodními smlouvami lidskoprávními, které již by byly součástí ústavního pořádku, nebo dokonce s původním textem mezinárodní smlouvy, která byla novelizována nebo ke které byl přidán nějaký dodatkový protokol, který ten původní text samozřejmě neobsahoval a tudíž by ten závěr musel dospět k tomu, že ta nová mezinárodní smlouva nemůže obstát z hlediska souladu s ústavním pořádkem. Ústavní pořádek České republiky, který už takto je velmi extenzivní, jak je z naznačeného zřejmé, by se stal víceméně nepřehledným a v tomto smyslu ústavní soud pak narazil na určité problémy z hlediska i ratifikace součástí nebo volné části navazující na takzvanou Lisabonskou smlouvu Listiny základních práv Evropské unie, kde se zabývá touto problematikou a dospěl k závěru jednak o významu podstatných náležitostí demokratického právního státu z hlediska eventuálního odmítnutí ratifikovat nějakou smlouvu a jednak k tomu, že je třeba vycházet z priority lidských práv, která je vlastní koncepci lidských práv v tom smyslu, že je třeba upřednostnit právo, které podle určité úpravy je výhodnější pro jeho nositele před jinou úpravou. Je to takzvaná zásada in dubio pro libertate, která ovšem tedy do jisté míry zužuje pozici ústavního soudu, protože ten jako ústavní orgán České republiky by mohl spíše se přidržet úpravy vnitrostátní ústavní, to znamená prvořadě listiny základních práv a svobod v takových případech kolizí před mezinárodní úpravou, ale celá konstrukce vlastně vyústila v to, že je třeba řešit to v jednotlivých případech z hlediska
rozsahu práva a zejména také i efektivnosti jeho ochrany. Druhá snaha o zásah do ústavního pořádku ze strany ústavního soudu je spojena s takzvanou kauzou poslance Melčáka v roce 2009, kdy se rozhodlo o tom, že bude zvláštním ústavním zákonem zkráceno volební období poslanecké sněmovny a budou tedy vyhlášeny předčasné volby do poslanecké sněmovny. K tomu skutečně došlo, byl to v podstatě již druhý případ a právě poslanec Melčák se obrátil na ústavní soud s ústavní stížností a spolu s touto ústavní stížností napadl ústavní zákon o zkrácení volebního období. Ústavní soud mu vyhověl v tom meritu věci, pokud jde o právě zmíněný ústavní zákon. Celá ta kauza je poměrně složitá, dá se říci, že je zde otázka přípustnosti ústavní stížnosti a samozřejmě otázka opět možnosti přezkoumávat ústavnost ústavního zákona. Z hlediska právního řádu České republiky ovšem zase je důležité říci, že pokud bychom přijali tuto argumentaci, pak by neplatilo jen to, co tradičně platí, že každý zákon, i tedy ústavní zákon, je platný, pokud je přijat orgánem, který má příslušnou pravomoc a je vyhlášen předepsaným způsobem, ale že existují i materiální kritéria, které se ústavní soud snaží vymezit ve svém nálezu. On vlastně, když to vyjádříme stručně, konstatoval, že tento ústavní zákon jako jednorázový dokument působící podle názoru ústavního soudu navíc retroaktivně není schopen být zákonem, natož ústavním zákonem. K tomu opět proběhla rozsáhlá diskuse na právnické fakultě naší, byla spořádána i odborná debata, která je nahrána, takže lze se s ní seznámit a samozřejmě s těmi názory, jak byly publikovány. A dá se říci, že tento nález ústavního soudu nebyl jednoznačně přijat. Dá se poukázat nejenom na ten formální argument, který jsem už uvedl, ústavní soud, který je vázán ústavním pořádkem, zřejmě nemůže sám redefinovat vlastně rozsah, tady v daném případě tedy restriktivně vyložit tento pojem a stanovovat dodatečná kritéria, ale nemůže asi ani, nebo je to velmi problematické, právě z hlediska toho článku 9 odstavec 3, se kterým se ústavní soud nevypořádal nijak, zasahovat do demokratického základu České republiky právě tím, že tedy zrušil ústavní zákon, který se týkal jádra demokratického charakteru státu, to jest voleb a ve svých důsledcích, přestože samozřejmě konkrétně o tom nerozhodl, ve svých důsledcích vlastně znemožnil konání předčasných voleb, byť na základě argumentů, které z části jsou relevantní, z části asi ne zcela. Opět tady odkazuju na ústavní právo a na to, že samozřejmě z hlediska obecné teorie práva je důležité jen to, že právní řád České republiky je založen na polilegální ústavě, že tedy
zahrnuje více ústavních dokumentů, které navíc mohou být dále doplňovány o další, a že tady jsou určité limity těchto změn v rámci ústavního systému platného, ustaveného, a že ústavní soud se pokusil o redefinici jak výkladem extenzivním tohoto pojmu, tak restriktivním, který ale nebyl, myslím, obecně akceptován. Samozřejmě pokud jde o mezinárodní smlouvy o lidských právech, zde zřejmě stačilo uvést to, co také v té argumentaci ústavního soudu je, že tyto mezinárodní smlouvy o lidských právech zůstávají referenčním rámcem rozhodování ústavního soudu a neřešit to přes problematiku pramenů práva ústavní právní síly. Těmi důsledky, které jsem naznačil. Pokud jde o otázku zákonných pramenů práva, tak samozřejmě jsou to prvořadě zákony, které jsou takto formálně označeny. Jsou to zákony, které přijímá parlament České republiky. Je třeba připomenout, že v České republice je stanoven jako výlučný orgán se zákonodárnou pravomocí. To jest, nemáme zde obecně stanoveno, že by jiné orgány mohly přijímat právní předpisy se silou zákona. Nemáme zmocňovací ustanovení, které by zmocňovalo například prezidenta republiky nebo vládu, aby přijímali nějaká rozhodnutí normativní povahy se silou zákona. Promítlo se to také z hlediska evropské legislativy, kde se rozhodlo, že i směrnice Evropské unie budou transponovány prostřednictvím zákonů v České republice a nikoli prostřednictvím například nařízení vlády nebo jiných exekutivních aktů. Najdeme zde určité dílčí výjimky, které mohou být i diskuzní povahy v některých případech. Ale obecně platí, že tedy zákony jako originální prameny práva, to znamená právní předpisy, které nejsou odvozovány od jiných předpisů, přijímá parlament České republiky, a to v legislativním procesu, který je upraven v základech v ústavě České republiky. Pokud jde o vztah k ústavnímu pořádku, zákony jako právní předpisy nižší právní síly nemohou odporovat ústavním zákonům ani listině základních práv a svobod. Není zde tedy princip sekundárního předpisu, to znamená, že zákony nemusí vycházet z ústavy nebo z listiny nebo jiných ústavních zákonů, přestože je to možné a v řadě případů jak ústava, tak listina, tak v některých případech i další ústavní zákony stanoví, že podrobnosti stanoví zákon nebo za podmínek stanovených zákonem něco platí a tak dále. Ale samozřejmě zákony mohou upravit určitou problematiku společenských vztahů i originálně, aniž by měly výslovnou ústavní oporu. Pokud jde o vztah zákonů a mezinárodních smluv, tak ústava v tomto směru
nestanoví, že by mezinárodní smlouvy měly vyšší právní sílu než běžné, v uvozovkách běžné zákony. Klíčový je tady článek 10, který jednak stanoví, za jakých podmínek se mezinárodní smlouva stane součástí právního řádu, a jednak stanoví právě vztah k zákonům. Dá se pak dovozovat z některých dalších ustanovení ústavy. Pokud jde o ty podmínky, za níž mezinárodní smlouva se stane vnitrostátním pramenem práva, jsou následující. Především se musí jednat o mezinárodní smlouvu, kterou je vázána Česká republika. Čili samozřejmě jakákoliv mezinárodní smlouva bez dalšího nebude pramenem vnitrostátního práva České republiky. Druhou takovou podmínkou je, že k této mezinárodní smlouvě se vyjádřil pozitivně parlament, obě komory, dal tedy souhlas s ratifikací takovéto mezinárodní smlouvy. Čili jsou to jen mezinárodní smlouvy vyjmenované v článku 49 ústavy a dále potom v článku 10a, to je poměrně úzká skupina mezinárodních smluv, kterými se přenáší některé pravomoci orgánů České republiky na mezinárodní organizaci nebo instituci. Tyto mezinárodní smlouvy podle článku 10a se pak schvalují ve zvláštním přísném rigidním režimu, obdobně jako ústavní zákony, to znamená kvalifikovanou 3/5 většinou všech poslanců a současně 3/5 většinou přítomných senátorů. To má zajišťovat z hlediska ústavních zákonů jejich vyšší právní sílu a zároveň i stabilitu v právním řádu České republiky. Pokud jde o mezinárodní smlouvy, jedná se, jak jsem řekl, jenom o relativně malý rozsah smluv, které zasahují přímo do ústavního systému, takže některé pravomoci, které jinak vykonávají ústavní orgány, popřípadě i další orgány České republiky, přenášejí na mezinárodní organizaci nebo instituci, je to zejména ve vztahu k Evropské unii, ale i dalším mezinárodním organizacím, Organizace spojených národů a podobně. Tyto mezinárodní smlouvy tedy mohou být schváleny jenom kvalifikovanou většinou v obou komorách a nebo v referendu. Je to případ zvláštního ústavního referenda. Další takovou podmínkou je ratifikace smlouvy prezidentem republiky. Prezident republiky jednak může sám smlouvy sjednávat, zpravidla pověří vládu nebo jednotlivé členy vlády tímto jednáním, to je s tou negociací, jednáním o mezinárodní smlouvě, ale dále disponuje pravomocí v režimu všem tzv. Kontrazignace spolupodpisu předsedy vlády. Ratifikace je tedy vlastně akt, kterým se dovršuje ratifikační proces a v daném případě je podmíněn souhlasem obou komor. To je, prezident republiky nemůže ratifikovat mezinárodní smlouvu, pokud nebyl dán souhlas jednou nebo oběma dokonce komorami parlamentu. Jsou tady ty komory parlamentu rovnocené. Podle té takzvané euronovely ústavy vstoupil do hry ústavní soud významně, protože komora parlamentu nebo skupina poslanců nebo senátorů nebo prezident republiky v tomto časovém sledu podle zákona o ústavním soudu mohou se obrátit na ústavní soud před ratifikací s žádostí o posouzení ústavnosti mezinárodní smlouvy, to je jejího souladu s ústavním pořádkem. Už z toho zase lze dovozovat, že mezinárodní smlouvy, včetně těch
smluv, kterými dochází k přenosu některých pravomocí, to znamená zasahujících přímo už do státní suverenity státu, že tyto smlouvy nemají ústavní právní sílu, protože jinak by nemohly být přezkoumávány z hlediska souladu s ústavním pořádkem. Na druhé straně, tím, že je zde předběžná kontrola ústavnosti, nemohou být už zkoumány následně. A tato kontrola není obligatorní, ale fakultativní. To znamená, že může dojít k situaci, kdy teprve při aplikaci mezinárodní smlouvy určitá státní autorita, třeba i Vysoký soud a podobně, dospějí k závěru, že takováto smlouva je ústavně nekonformní, ale v takovém případě, je-li už tedy součástí právního řádu, není to možné řešit jinak než ústavně konformním výkladem, popřípadě v nějakých závažných případech potom jednáním o renegociaci, tedy úsilím o změnu textu smlouvy, nebo dokonce snad i odstoupením od smlouvy, tak aby nebyl tento nesoulad natolik tedy závažný, že by narušoval podstatu suverenity České republiky. Je ale věcí tedy zejména komor parlamentu, ale předtím již vlády, respektive prezidenta republiky, aby dbali toho, že je třeba dojednat smlouvu tak, aby byla v souladu s ústavním pořádkem, popřípadě, pokud jde o uvedené subjekty, komoru parlamentu, skupinu poslanců a senátorů po vyslovení souhlasu příslušnou komorou prezidenta republiky předtím, než provede ratifikační podpis, to znamená v okamžiku, kdy mu je smlouva postoupena k ratifikaci, se obrátili na ústavní soud. Názorem ústavního soudu jsou tyto subjekty potom vázány, postupují podle názoru ústavního soudu o tom, že zde je nebo není dán soulad. Čili pokud jde o mezinárodní smlouvy, jsou součástí právního řádu, musí být ale splněna ještě jedna podmínka k tomu, a to je jejich řádné vyhlášení ve sbírce mezinárodních smluv. To je vlastně okamžik, kdy se stávají součástí právního řádu České republiky. Takže ty čtyři podmínky jsou, když to rekapituluji, mezinárodní smlouva je závazná pro Českou republiku, byl dán souhlas obou komor parlamentu s její ratifikací, byla ratifikována prezidentem republiky a vyhlášena ve sbírce mezinárodních smluv. Pokud jde o vztah k jiným pramenům práva, je to řešeno v článku 10 tak, že stanoví-li mezinárodní smlouva něco jiného než zákon, použije se mezinárodní smlouva. To znamená, není zde opět to pravidlo lex specialis derogat legi generali nebo lex posterior derogat legi priori, čili není zde bez dalšího možno toto uplatnit, nezáleží vlastně na okamžiku účinnosti, závaznosti té smlouvy, ani na tom, jestli je zvláštní úpravou ve vztahu k zákonné úpravě nebo nikoli. Ale dá se říci contractus derogat legis, čili smlouva vlastně výslovně sice neruší zákon, ale má přednost před ním. Neřeší se vztah ovšem ústavnímu pořádku. Ten je vlastně vyřešen, jak jsem naznačil, právě tím procesem předběžné kontroly ústavnosti mezinárodní smlouvy. Pokud jde o potržení nebo zdůraznění tohoto vztahu, najdeme ho potom v článku 95 ústavy, kde se stanoví, že soudci jsou při rozhodování vázány
zákony a mezinárodními smlouvami, které jsou součástí právního řádu. Vidíme, že tedy ústavodárce staví naroveň a stejně tak důležité je navazující ustanovení v tom článku, že právní předpisy nižší právní síly nejsou pro rozhodování soudu závazné. To znamená, že mohou samostatně posuzovat jejich soulad se zákony a mezinárodními smlouvami, které jsou součástí právního řádu. Nemohou ale rozhodovat o jejich zrušení, to je vyhrazeno, pokud jde o zákony a stejně tak i podzákonné předpisy, pouze ústavnímu soudu v rámci tedy institutu koncentrovaného ústavního soudnictví. Čili lze k tomu uzavřít, že zákony mají klíčovou roli, ale vedle nich na stejné úrovni, stejnou právní sílu mají mezinárodní smlouvy, které jsou součástí právního řádu. V případě, kdy stanoví něco jiného než zákon, použije se mezinárodní smlouva. Z toho je zřejmé, že to bude předmětem posuzování a bude to možná i předmětem určitého právního sporu, právní argumentace, zda takovýto nesoulad zde existuje nebo nikoli. Pokud jde o zákony, už jsem uvedl, že působení sekundárního práva Evropské unie probíhá přes zákony v podstatě dvojím způsobem. Pokud jde o nařízení Evropské unie, ty mají bezprostřední závaznost a mají i aplikační přednost před zákony. Je možné přijímat pouze takzvané adaptační zákony. Bylo to v rámci úpravy ochrany osobních údajů na úrovni Evropské unie relativně nedávno, kdy tato úprava zvýšené ochrany osobních údajů byla upravena nebo je upravena nařízením. Tyto nařízení se publikují vedle dalšího v úředním věstníku Evropské unie v českém jazyce a jsou tedy bezprostředně závazné a k tomu byl přijat po určitém dalším jednání adaptační zákon, který není ovšem implementací nebo transpozicí, ale který upřesňuje některé skutečnosti dané nařízením. Většina evropské legislativy ovšem je ve směrnicích, které jsou do právního řádu transponovány přes zákony v legislativním procesu a budeme o tom hovořit jak v rámci přednášky o tvorbě práva, tak zejména samostatné přednášky o mezinárodním právu a právu Evropské unie nebo evropském právu. Připomněl bych, že primární právo Evropské unie má smluvní povahu a tudíž patří pod článek 10, eventuálně 10a. Většina té problematiky se bude týkat článku 10a, protože se jedná o přenos některých pravomocí orgánů České republiky a v tomto směru jsou tedy schvalovány v tomto speciálním režimu, který jsem již uvedl. Stejnou právní sílu jako zákony mají zákonná opatření. Tady už jsem uvedl, že není zde mechanismus v České republice přenášení zákonodárné pravomoci na orgány exekutivní, a to ani dočasně s určitou jednou výjimkou a v tomto směru
je ponechána i ta nouzová legislativa v rukách parlamentu. Jedná se tedy konkrétně o zákon na opatření Senátu, které ale Senát může přijímat pouze v době, kdy je poslanecká sněmovna rozpuštěna. Jinak budeme o tom hovořit v příští přednášce, ale asi víte, že pozice Senátu v legislativním procesu v zásadě je slabší než poslanecké sněmovny, ale jedna z jeho úloh důležitých je právě tvořit nouzovou legislativu, je-li to ovšem nezbytné, v době rozpuštění poslanecké sněmovny. Je třeba připomenout, že to ale není období od voleb do ustavení poslanecké sněmovny, pokud se jedná o řádný volební termín. Ústava výslovně hovoří tedy o situaci rozpuštění poslanecké sněmovny. Je tady několik zvláštností. Jednak, jak jsem už uvedl, musí být zde nezbytnost přijetí takové úpravy ve formě zákonného opatření. Za druhé, legislativní iniciativou disponuje výlučně vláda. Samozřejmě ty jiné subjekty, o tom budeme hovořit, tady buď nejsou činné, anebo není na místě, aby Senát sám zahajoval z vlastní iniciativy legislativní proces. Dále potom musí být toto zákonné opatření ratifikováno poslaneckou sněmovnou na první schůzi po jejím ustavení. Čili jakmile pomine vlastně tato mimořádná situace z hlediska legislativního, kdy poslanecká sněmovna je znovu ustavena po volbách, tak jedním z prvních úkolů je ratihabice, to znamená vyslovení souhlasu se zákonnými opatřeními, které Senát přijal v této době. A pokud by se sněmovna neakceptovala, tato zákonná opatření pozbývají platnosti, čili byla by platná v té době do doby, než sněmovna nepotvrdila, můžeme říci, jejich platnost. I tato zákonná opatření by teda mohla být ovšem zkoumána z hlediska ústavnosti ústavním soudem v obdobně jako zákony. Je tady jedno ještě materiální omezení a to by zase mohlo být předmětem zkoumání vedle dalších věcí, a to je, že tato zákonná opatření nemohou zasahovat do ústavního pořádku České republiky, nemůže se jimi schvalovat ani měnit státní rozpočet, nemohou se měnit volební zákony těmito zákonnými opatřeními a vedle toho nemůže Senát ani dávat souhlas k ratifikaci mezinárodní smlouvy, ani se vyslovovat k státnímu rozpočtu z hlediska jeho plnění. Pokud jde o další specifické prameny práva ze silou zákona, je na místě připomenout i dekrety prezidenta republiky z doby nesvobody, přijaté v letech 1940 až 1945. V podrobnostech odkazují zejména na výklad v rámci československých právních dějin, popřípadě i v rámci ústavního práva. Dekrety prezidenta republiky byly přijímány opět v mimořádném stavu vlastně ústavní nouze v rámci prozatímního státního zřízení a krátce po osvobození do 27. října roku 1945 včetně byly přijímány na základě zvláštního ústavního dekretu
prezidenta republiky k návrhu vlády, popřípadě i vyjádření dalších orgánů působících v prozatímním státním zřízení. A tyto dekrety měly právní sílu zákonů nebo i ústavních zákonů s tím, že musely být potom dodatečně schváleny, to jest ratihabovány, nově ustaveným Národním shromážděním. To se stalo v roce 1946 potom ratihabicí těchto dekretů. Tyto dekrety tedy působily ve stanovené době místo standardních zákonů. V současnosti jsou platné, pokud nebyly v jednotlivých případech zrušeny. Je třeba ale říci, zabýval se tím i Ústavní soud, dokonce několikrát, že tyto dekrety je možné aplikovat ve vztahu k případům, které vznikly v rozhodném období a nemají tedy v současnosti již účinnost. To souvisí i na nové případy, abych tak řekl. To souvisí i s ustanovením uvozujícího ústavního zákona k listině základních práv a svobod číslo 23 1991 sbírky, o kterém jsem se zmínil, totiž, že všechny ústavní zákony, zákony a jiné právní předpisy musely být uvedeny do souladu s listinou základních práv a svobod do konce roku 1991, jinak pozbyly účinnosti. Čili toto ustanovení nepochybně zasáhlo i některá ustanovení dekretů, která z hlediska recentní ústavní listiny základních práv a svobod by již neobstály. Není to ovšem, zase o tom budeme hovořit ještě příště podrobněji o této problematice, není to ovšem derogující ustanovení, ale zdůrazňuje se zde, že pozbývají účinnosti. To znamená, že už je nelze aplikovat. Určité otázky vznikly kolem rozhodnutí prezidenta republiky v současnosti, typicky jeho rozhodnutí o amnestii, protože má určité prvky normativnosti. Tady bych upozornil na to, že nejedná se o individuální rozhodnutí prezidenta republiky o milostech nebo takzvaných milostech, které udílí, ale o amnestijním rozhodnutí, které má právě prvek obecnosti v tom, že stanoví, za jaké trestné činy nebo jaké druhy trestů třeba se snižují nebo promíjejí, odpouštějí nebo se řízení o nich zastavují a podobně. Čili toto amnestijní rozhodnutí poslední bylo poměrně velmi diskutované rozhodnutí prezidenta Václava Klause k 20. výročí vzniku České republiky. Je jednak tedy rozhodnutím kontrazignovaným opět, ale z hlediska právní povahy je otázku, jestli má povahu obecně závazného normativního právního aktu nebo ne. Ústavní soud vyslovil názor, že se nejedná o právní předpis. Opět samozřejmě jednak je to problematika už ústavního práva, jednak se lze s tímto nálezem seznámit. Podrobněji opět je tady otázkou, nakolik skutečně je to speciální situace, tak jak i v doktríně byla zastávána, že vlastně to má určitý jednorázový charakter a není zde opakující se pravidlo chování. Oproti názoru, že sice toto je důležitý argument, který byl použit právě i ve vztahu tomu jednorázovému ústavnímu zákonu o předčasném skončení volebního období sněmovny,
ale že jiné zákony o nich se z hlediska formy, ale nakonec do značné míry obsahu nepochybuje, mají nebo měli takový jednorázový charakter a nemají charakter jedinečný, individuální, což by samozřejmě kladlo velké otazníky nad takovouto formu pramenné práva. No a dostáváme se k už zmíněnému rozhodnutí vlády o vyhlášení nouzového stavu a omezení určitých základních práv a svobod podle listiny základních práv a stanovení určitých povinností, které nejsou mimo tento nouzový stav uložitelné. Toto rozhodnutí se opírá bezprostředně o ústavní zákon o bezpečnosti České republiky. Přijímá ho vláda, dokonce v případě nezbytnosti by mohl přijmout takové rozhodnutí předseda vlády, s tím, že do 24 hodin musí být vládou potvrzeno a může být zrušeno poslaneckou sněmovnou. Nouzový stav může být vyhlášen nejvýše na 30 dnů a prodloužen může být jenom se souhlasem poslanecké sněmovny. Vzniklo zde několik otázek, zabýval se touto problematikou i ústavní soud a dá se říci, že převládl názor, že toto rozhodnutí vlády není nařízením vlády ve smyslu ústavy, článku 78 ústavy, to je prováděcím předpisem k zákonu, nýbrž je specifickým druhem právního předpisu, který materiálně, věcně má právní sílu zákona, byť to formálně není stanoveno. Dá se to odvodit zejména z toho, že tímto rozhodnutím vlády, které má být vlastně spojeno s vyhlášením nouzového stavu, se omezují určitá základní práva a svobody, zejména svoboda pohybu nebo shromažďovací právo a další. To je specifikováno v takzvaném krizovém zákoně, které tyto základní svobody mohou být omezeny. Je tady i otázka, zda takové rozhodnutí nebo rozhodnutí i v množném čísle jsou přezkoumatelná ústavním soudem. Výslovně ústava takovou pravomoc ústavnímu soudu nedává. Byl by zde určitý argument právě toho faktického působení jako zákona. Na druhé straně, jak jsem připomněl, je tato opět nouzová legislativa pod kontrolou poslanecké sněmovny. Celý režim nouzového stavu je vázán na poslaneckou sněmovnu. Vláda už může využívat i jiné nástroje, zejména může navrhnout, aby předseda sněmovny vyhlásil stav legislativní nouze. O něm se zmíníme příště podrobněji a není totožný s tímto nouzovým stavem, který je vlastně mimořádným stavem nebo jedním z mimořádných stavů, které upravuje ústavní zákon o bezpečnosti České republiky. Připomněl bych v této souvislosti, že je zajímavé, že pokud jde o ty další dva mimořádné stavy, které jsme nezažili, naštěstí stav ohrožení státu a válečný stav, tam je z hlediska pramenů práva situace jiná. Jednak ho vyhlašuje oba tyto stavy parlament, obě komory, v případě rozpuštění sněmovny senát parlamentu a jednak je možné přijímat urychleně zákony ve zvláštním režimu,
který je upraven ústavním zákonem o bezpečnosti České republiky. Dostáváme se k podzákonné úrovni, ještě pardon, omlouvám se, otázka nálezu ústavního soudu. Tady teď nejde o to podrobněji se zabývat pozicí ústavního soudu a právní povahou všech jeho rozhodnutí, ale je zřejmé z hlediska právního řádu, že pramenem práva sui generis svého druhu jsou ty nálezy ústavního soudu, kterými zasáhl do právního řádu České republiky. Ústavní soud může rušit zákony nebo jejich jednotlivá ustanovení. Může rušit podzákonné právní předpisy a jednotlivá ustanovení. To znamená, že hraje roli, jak se někdy říká, ne zcela přesně takzvaného negativního zákonodárce, a je zřejmé, že nálezy tohoto druhu, které přijímá plénum ústavního soudu a které se vyhlašují, pokud jde o celostátně závazné právní předpisy ve sbírce zákonů, takže tyto nálezy jsou právním předpisem se silou zákona. Mají ale specifickou funkci, protože nevytvářejí nová pravidla. Určitou roli tady hrají takzvané nosné důvody toho nálezu, to znamená důvody, proč bylo něco zrušeno jako neústavní, jako orientace pro novou úpravu, ale z hlediska pozitivní normotvorby je věcí zákonodárce nebo obecně normotvůrce, aby vyplnil eventuálně vzniklou mezeru v právním řádu. Ústava výslovně tuto právní sílu nestanoví, ale dá se dovodit z toho, co bylo řečeno i dnes, to jest, že ústavní soud je vázán ústavním pořádkem při rozhodování. Z toho plyne, že by tyto nálezy neměly mít právní sílu ústavních zákonů a neměly tedy zasahovat do ústavního pořádku. A z druhé strany, že ústavní soud může rušit i zákony a z toho plyne, že tedy při aplikaci pravidla, že pokud jde o možnost rušení nebo změn, je možné provádět jenom právními předpisy stejné nebo vyšší právní síly, je zřejmé, že se jedná o právní sílu zákona. Pokud je tedy o podzákonné právní předpisy, je třeba rozlišit právní předpisy z celostátní působnosti a z regionální a lokální působností. Pokud jde o právní předpisy s celostátní působností, jsou to předpisy přijímané exekutivními orgány. Jednak nařízení vlády a jednak právní předpisy ministerstev a jiných správních úřadů. Upraveny jsou v článku 78, pokud jde o nařízení vlády, a v článku 79 ústavy, pokud jde o ty jiné právní předpisy. To, co je spojuje, je, že se jedná o předpisy již nikoli originální, ale předpisy sekundární. Předpisy, které jsou vydávány secundum et intra legem, na základě a v mezích zákonů. Musí tedy existovat zákonná úprava, ze které vychází příslušný prováděcí právní předpis. To vlastně odlišuje pozici orgánu exekutivního od orgánu, který je přímo volen, orgánu tedy zastupitelského charakteru, zákonodárného sboru nebo zastupitelstva obce nebo kraje v našich podmínkách.
Pokud jde o rozdíly mezi nimi, nařízení vlády nevyžaduje už speciální zmocnění. Obvykle ho v zákoně najdeme, ale vláda může přijímat nařízení vlády i bez zmocnění, ovšem jenom na základě zákona a v jeho mezích. Kdežto právní předpisy ministerstva nebo jiného správního úřadu, včetně právních předpisů přijímaných v rámci přenesené působnosti na orgány územní samosprávy, jsou přijímány nejenom na základě zákona a v mezích zákona, ale jsou-li k tomu výslovně zmocněny. Pokud by nebylo dodrženo toto pravidlo, jedná se vlastně o vadu příslušného předpisu, která může být odstraněna buď tím, kdo ten předpis vydal, to znamená jeho zrušením, anebo ústavním soudem, protože takový předpis je neústavní, nesplňuje ústavní podmínku nebo podmínky. Posouzení toho, zda je zde zmocnění nebo není, je celkem jednoduché a jednoznačné. Posouzení toho, zda je vydán na základě a zejména v mezích zákona, je daleko složitější a není úplně vždy jednoznačné. Jsou případy, kdy i doktrinálně a zejména pak, což je rozhodující rozhodnutím ústavního soudu, jednoznačně je stanoveno, že zde není dodržena zákonná limitace tohoto předpisu. Často je to namítáno i v rámci legislativního procesu nebo přípravy prováděcích předpisů k zákonům i v rámci legislativní rady vlády. Ale jsou i případy, kdy je to sporné a jsou přístupy, řekl bych, rigorózní, které vyžadují, aby právní úprava zákonná přesně stanovila meze, ve kterých se může exekutivní orgán pohybovat, a jsou přístupy tolerantnější, které umožňují větší prostor pro prováděcí legislativu. Samozřejmě z hlediska dělby moci lze uvádět, že už se jedná o extenzi exekutivy do legislativy, že to je vlastně obrácená situace, ovšem daleko častější, proti tomu, kdy zákonodárce zasahuje do legislativy tím, že stanoví jednoznačně otázky, které by se měly řešit exekutivou přímo v zákonech. A tady, že se zase jedná o to, že vlastně orgány exekutivní stanoví obecně závazná pravidla, ale výhodou této legislativní činnosti exekutivní orgánů, této prováděcí sekundární legislativy, je samozřejmě větší pružnost. Nemohou ovšem být prováděcími předpisy upraveny otázky, kde se uplatní výhrada zákona nebo dokonce výhrada ústavního zákona. Takové otázky, a není jich málo, mohou být upraveny pouze zákonem. Uvedl bych typické: pravomoc a působnost orgánů veřejné moci může být upravena pouze zákonem. Meze základních práv a svobod mohou být upraveny pouze zákonem. Co je trestným činem a jaké tresty se ukládají a jak se vede trestní řízení, může být upraveno pouze zákonem. Čili najdeme příklady nebo případy, které stanoví poměrně striktní meze pro tuto činnost
exekutivy ve smyslu prováděcí legislativy. Pokud jde o možnost přijímat terciální předpisy, kterou jsme v minulosti v právním řádu československém měli a které najdeme v některých státech, je v platném právním řádu České republiky vyloučena. To je situace, kdyby na základě již sekundárního předpisu byl přidat prováděcí předpis. Konkrétně by to bylo tak, že zákon zmocní vládu, aby provedla nějaké ustanovení zákona a ta přenesla to na příslušného ministra, aby to upravil vyhláškou. Je to tedy znemožněno tím, že výslovně se stanoví, že tyto právní předpisy mohou být pouze secundum et intra legem, jo? Čili že mohou být vydávány na základě zákonů pouze a nemůže to být tedy přenášeno z jednoho podzákonného právního předpisu na další. Dá se říci, že Ústava České republiky orientuje podzákonnou normotvorbu na vztah k zákonům a vztah mezi nimi není výslovně často řešen. Primární, jak plyne i z uvedeného výkladu, je to, zda příslušné předpisy, buď přímo prováděcí, nebo ty regionální, lokální, obstojí z hlediska principu legality. Pokud jde o tyto regionální a lokální předpisy, jsou to obecně závazné vyhlášky zastupitelstev obcí nebo krajů, čili územně samosprávných celků. Čili zastupitelstva mohou přijímat obecně závazné vyhlášky, které jsou obecně závazným právním předpisem, který působí vůči všem, kdo jsou na daném území. Ovšem je tady nikoli samozřejmě celostátní působnost, ale působnost v rámci obce nebo v rámci kraje. Jsou to předpisy originální, protože jsou přijímány v rámci samostatné působnosti, to je z výkonu samosprávy, ale mají vlastně nejnižší právní sílu. Zákony potom vymezují rozsah územní samosprávy a tím limitují režim jejich ústavnosti a zákonnosti. Tady velkou roli hraje již zmíněná výhrada zákona, zejména z hlediska limitace základních práv a svobod, kdy tyto právní předpisy, stejně jako ty prováděcí předpisy exekutivní, nemohou primárně stanovit meze základních práv a svobod, ale nastavovat jenom konkrétní parametry na základě zákonů. Dejme tomu jako příklad omezení vlastnického práva určitou daní, která je stanovena v zákoně a nějaké konkrétní parametry mohou být pak specifikovány na úrovni lokální, popřípadě regionální. Bude se to týkat také poplatků třeba místních, které jsou opět vymezeny co do základů v zákonech a podobně. Opět zde režim ústavnosti a zákonnosti kontroluje finálně Ústavní soud. Na této lokální úrovni jsou poměrně častá i místní referenda, která mohou zasahovat do místních záležitostí. Jsou možná i na úrovni regionální, ale zde se prakticky nerozvinula. A na úrovni celostátní je to stále jenom ústavou daná možnost, která nebyla naplněna. Tady by pak záviselo na tom, jakou právní povahu výsledku referenda ústava přizná.
zda by bylo obecně závazné a nahradilo zákon, nebo by mělo menší význam. Snad bych jenom připomněl, že ústava nedává možnost referenda poradního, protože stanoví, že ústavní zákon může stanovit, kdy lid vykonává moc přímo, na rozdíl tedy od toho, kdy standardně vykonává prostřednictvím orgánu moci zákonodárné, výkonné a soudní. Poslední poznámka se týká vztahu právních předpisů a vnitřních předpisů. Pokud vycházíme jako jednoho z kritérií pro právní předpisy, že obsahují právní normy jako obecně závazná pravidla chování, pak je zřejmé, že vnitřní předpisy nejsou právními předpisy a nejsou součástí právního řádu České republiky. Vnitřních předpisů je celá řada, mají také různé názvy a tvoří jakýsi paraprávní systém, doplňují v řadě případů právní řád. Jsou to různé statuty, stanovy, organizační řády a podobně, také normativní instrukce a tak dále. Jsou přijímány jak v rámci veřejné správy s výjimkou samosprávy, do které lze zasahovat pouze zákonem, a nebo i uvnitř různých korporací nebo jiných právnických osob. Známe je také samozřejmě z prostředí akademické samosprávy, ať už je to statut vysoké školy nebo fakulty a na něj pak navazující řada vnitřních předpisů, například studijní a zkušební řád vysoké školy a tak dále a podobně. Tyto vnitřní předpisy jsou závazné na principu personality. To znamená, že jsou závazné pro členy nebo zaměstnance nebo podřízené pracovníky, jsou závazné v rámci služebního poměru a tak dále. Těm, kdo jsou účastníky těchto vztahů, vůči těm, kdo jsou účastníky těchto vztahů, nejsou tedy obecně závazné. Jako takové musí být ale v souladu se zákony a i pro ně platí to, co jsem uvedl ve vztahu k podzákonným právním předpisům, že soudy při rozhodování jsou vázány zákony a mezinárodními smlouvami, které jsou součástí právního řádu. To znamená, nejsou vázány ani vnitřními předpisy a v případě soudního sporu musí příslušný vnitřní předpis obstát z hlediska principu legality v tom úzkém nebo doslovném slova smyslu. Předmětem řízení nebude samotný vnitřní předpis, ale bude to konkrétní rozhodnutí, typicky ve správním soudnictví, které je ale často vydáno na základě vnitřního předpisu a je tady vlastně nepřímá kontrola zákonnosti těchto vnitřních předpisů. Může zde být samozřejmě i režim jejich registrace, známe to například u vnitřních předpisů vysokých škol, které registruje Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. Vnitřní předpis z hlediska důkazního hraje roli veřejné listiny. V tomto smyslu nemá úplně stejnou pozici jako právní předpis
ale fakticky se jim často blíží. Jde o to, že na základě vnitřního předpisu lze zavazovat jenom ty, kdo jsou osobami ve specifickém vztahu, ale ti mohou působit navenek prostřednictvím například smluv nebo rozhodování o právech a povinnostech osob, které nejsou dosud ve vztahu nebo vůbec nejsou ve vztahu k určité instituci nebo korporaci nebo právnické osobě. Může to být třeba vnitřní předpis, který působí v rámci banky a který stanoví podmínky pro úvěrové smlouvy třeba, nebo může to být vnitřní předpis stanovící podmínky přijímacího řízení na vysokou školu a podobně, které mají tyto externí účinky nebo externí dopad. S určitým specifikem jsou potom takzvaná opatření obecné povahy, která se pohybují na rozhraní aktu aplikace práva, individuálních právních aktů a právního předpisu. Zavedl je správní řád a jsou v poslední době známější než dříve, protože se používají i v podobě tzv. Mimořádných opatření ministra zdravotnictví v epidemické krizi. Řešil se i jejich vztah k rozhodnutím vlády v nouzovém stavu a tato opatření obecné povahy mají individualizovaný objekt, respektive věc, které se týkají, přesně řečeno, a pluralitu subjektů a objektů, na které se vztahují. To znamená, že mají hybridní charakter, odlišují se tedy jak od aktu aplikace práva, které jsou čistě individuální povahy, tak ale i od klasických právních předpisů, a to i typu vyhlášek nebo obecně sekundárních právních předpisů, které mají čistě obecný charakter. Důsledkem je potom jejich možnost přezkoumání v rámci správního soudnictví, tak jako by to byly akty aplikace práva. Jsou vlastně jedním z příkladů složitosti právní regulace i z hlediska forem právní regulace, z hlediska pramenů práva. Je vždy dobré, když najdeme přesné distinkce, přesné rozlišení, ale jak vidíme, jsou případy, kdy takovéto přesné distinkce se hledají těžko a kdy funkční mohou být určité specifické formy a specifické postupy. Já vám pro dnešek děkuji za pozornost a uvidíme se v této podobě za 14 dní, kdy využíváme toho, že na 16. listopadu Spectabilis děkan vyhlásil děkanské volno. Téma je tvorba práva v České republice. Nasledanou.